Čau lidi, vítám vás v Gamepark.cz a máme tady novou hru a to Super Wolfenstein HD Let's Play. Je to prostě remix, to je Wolfenstein, jdeme na to. Co to je? Nějaký nacista? Ukaž si nacisto. A je zle. A je líben. Vypadá to jako Minecraft, ne? Co myslíte lidi? No, zajde tam. Mrdle. Tyjo, no. Má asi problém. Aha, tady. Šup do hlavičky, panáčku německý. Taky dostaň do hlavy. Tak. On pustí lidi ten buzerán německý. Jak je to možný? Toto. Jak to? Já jsem ho zabil, ne? To je fyzika, tyjo, fakt. Mazec. Ty tak hantaj je německý. No, to zdraví je fakt, no, že by. Tak, udělali jsme level první, líbí je další. No, třeba zdraví sakra někde, bo chcípnu. Jup. Ne, jak se zvedáš, a je zle. No. Určitě se bude zvedat, já ne, o co? Já určitě ne. Ježiš, psi? Au. Co čekáš tady na mě? O, sakra. Jo, je to lůžný tady. Tu je levé, jak je to v pohodě. Tak zkusíme dál. Jajzle. Co jsi povídal? Líben nebo co? Braň. Tak to je mazec. Ježiš. No tak. Sorry, já chci jenom projít. Jo, máme další dobel. Dokončen. Jdeme na třetí. No a lopata. S trojkou, jo. Tak jo. To je fakt jak Minecraft normálně. Tak to vlastně fakt povedlo. Co mi líbí, skvělé remakey. Pojď, ukaž se. Vylez. Alíben, majs. A ti jenom alíben. Ježiš, tam jich je. No super, už nemám ani to náboje. Ne, to je rošálné. O sakra! Vypadni sakra někam. Aha. To člověk těžší. A jdi na líben. A jdi zkoušet na nějaký líbeny. Jo. Dokončil náš level. Lopatou pěkně, jedem. Tady nepete projít, asi ne. No, to tam je schovaný, jo, to ne.
Já to tušil. Jo, už to taky bude odevzený nějak. Super. A ještě do patička. Co ještě jíbeš? Ty Němče jeden. No jaký na těch stavu bílej. Nějaký jiný level už. Má jenom úroveň. Na těch stavu. Ale jako, kdyby si chcípnu to ne, jo. No to tady je, no. Nam. Než přilezou někudy. Pěkný. Jdeme na to. Říkáš něco? Ano, jít sem mám. Kašu na tebe, debile, německej. Jo, mám další level. Ježiši! Co to bylo? Tak to se nepovedlo moc. Joj, zlou. Chci do patu, vždy nemám. No, přijímám. Zaj točíš někam. Zalez někam. Zalez. Co tě povídal? Taky zalez. Ještě je psů tady. Ježíš. Sorry, ale já musím. Máme to lopatou, že by? Něco je, tam něco je. Sakra. Ježišmarja. Au. Co? Co zmizel? Aha. Arbebebebebebebebe. To maláš furt. Tě rozumím. No to si děláš ranu na... Ježišišmarja. Někam. Já tě nechci teď, já nemám čas o tebe. Ježišmarja. Ty vole. No i co je? To... On vstal. To je kretén. Ale. No jak si bráni, no hurá. Ty ještě budeš hejbat, co? Hajzle jeden. Parchante. Ježiš, co to je? No to si děláš srandu. To za kreténa. No, myslím, že by to stačilo lidi, takže pokud se vám líbilo, dejte like, dejte odběr,
Díte tohle video všude možně. A uvidíme se u další části, ne. U další hry prostě, no, let's play. Zatím čus.